Vánoce v listopadu. Nemyslel jsem si, že tenhle kanál budu startovat takovýmhle videem, nicméně zažili jste někdy, že si objednáte spoustu různých věcí z různých e-shopů, čekáte na ně strašně dlouho, něco třeba z Číny, něco není hnedka dostupný, čekáte na to dlouho a potom se vám to všecko nakupí v jeden den. V jeden den vám přijdou všechny ty věci najednou, různýma kurýrama, na poštu, do schránky, jakkoliv, ale všecko to přijde najednou. To jsou předčasné Vánoce a přesně takový den jsem měl dneska já a rozhodl jsem se to s váma sdílet. To znamená, máme tady iPhone 15 Pro, na který jsem čekal od předobjednávky skoro 2 měsíce a dneska konečně přišel. Mám tady k tomu samozřejmě sklo, Panzerglas, mám k tomu kryt na vyzkoušení. Potom tu mám věc, na kterou jsem nečekal tak dlouho, ale hodně dlouho jsem na to koukal. Je to stojánek na notebook. V tomhle případě dokonce na 2 notebooky. Na to jsem strašně zvědavý, jak to bude fungovat a jestli to budu umět využít. Potom tu mám Alza Power, USB-C hub a ne úplně nejlevnější, tuším za nějakých 1500, takže jsem opravdu zvědavý, jak takový USB-C hub bude fungovat. No a nakonec mám tady klávesnici Ako, tuhle značku jsem viděl u Geekboye v nějakém videu a zaujalo mě to, rozhodl jsem se jednu objednat přímo z oficiálních stránek Aka a jelikož asi mají sklady v Číně, tak to šlo z Číny přes spoustu zemí a proto to trvalo taky několik dní. Nicméně dneska taky tady ta klávesnice přišla spolu se vším ostatním, co tu vidíte. Zase jsem na to strašně zvědavý. Dneska to bude takovej první dojem, první pohled na ty věci. Nebudu je tady zkoušet, ale jen si to chci prohlídnout a vlastně jaký budu mít pocit, jak to budu vnímat, jak se mi ty věci budou líbit. Začnu s USB-C hubem a tím držákem na nicméně hodím dolů nějaký časový známky, protože pokud by někoho zajímal jenom třeba iPhone, tak může rovnou přeskočit. Na USB-C hubu asi nebude úplně moc co ukazovat, tam jde spíš o funkčnost, nicméně rozbalíme si to v rychlosti, takže ano. Ano, je to prostě USB-C hub v krabičce a návod. Malej návod, takže krabička. Ten USB-C hub má tady 2 USBčka, 3, dokonce Ethernet, USB-Cčko, zřejmě na napájení, slot i na karty a 2 HDMIčka, takže mělo by to umět i 2 obrazovky, nicméně já to mám pro MacBook Air, kde by to mělo fungovat vlastně jenom jako duplikace. Příjemný, hezký materiál. Jo, na omak to vypadá docela hezky, příjemně, bytelně, nevím asi, co bych tomu vytknul. Na druhou stranu, dokud to nevyzkoušíme v praxi, je to jenom první pohled. Co se mi líbí, je ta barva, protože mám tu nějaké věci, které k tomu relativně... není to stejný, ale je to velmi podobný. Kde mám ještě... Ještě tady máme jednu. No, ty barvy jsou malinko odlišný. Není to úplně stejný, nicméně jsou jakž takž. Tak, druhá věc, kterou tady máme, tak je, jak jsou zmíněný stojánky. A na to jsem opravdu velmi zvědavý. Tak to je opravdu kus kovu, je to těžký, je to bytelný. A vlastně máte tady k tomu i imbusák. Takže povolíte tenhle materiál je opravdu, ten klouzat nebude.
dost jistě, ten se nesklouzne, to bude držet naprosto napevno. No a vy si povolíte šířku, jako potřebujete, ale tohle nejmenší možná, což... OK, tak mám pocit, že ta nejmenší možná je furt relativně velká pro můj MacBook Air. Nicméně ještě to jednou vyzkoušíme. No tak. OK, tak za mě spíše zklamání v tuhle chvíli. Protože ano, ono to asi nějakým způsobem použitelný bude, já ho tam můžu položit. Ale ten notebook je prostě užší, než jak to dotáhnout. To určitě šlo udělat i trošku jako líp, řekl bych. Navíc mám pocit, že jsem si ho právě trošku odřel. Ono sice ty vnitřní prostory jsou z toho stejného materiálu jako ten spodek, ale nevím, jestli to je vidět. Ta hrana vlastně vystupuje trošku výš než ten materiál uprostřed a tím pádem, když to zasouvám dovnitř, ten notebook, tak do toho můžu velmi jednoduše narazit a je to teda spíš na nějaký opravdu stabilní použití. Někam to dát a tam to mít. Tady zatím nejsem úplně tak nadšený, jak jsem si myslel. A to zejména proto, že to prostě není na tak úzký notebook, jako mám já, což jako MacBook Air používá určitě spoustu lidí, to nebude žádný nestandard. A navíc tohle prostě zase není praktický si do té hrany tím notebookem bouchat. To mi nepřijde dobrý. Tohle mi nepřijde tak dobrý, jak jsem se na to těšil. Ale jdeme dál. Máme tu klávesnici Ako. Tak. OK. Takže v krabici máme krabici. Sáček samozřejmě. A máme tady klávesnici. Takhle by měla vypadat. Jsem na to mega zvědavej. Měl by to mít hnědý spínače. Nevím proč hnědý, chtěl jsem je prostě vyzkoušet. Vlastně na té své klávesnici teď mám červený, sice nízkoprofilový a je pravda, že to teda nemá nic společného s normálníma červenýma, ale měl jsem už možnost si červený vyzkoušet. A ty hnědý ještě ne, takže jsem si vzal hnědý, protože proč ne. Taková hezky černá krabice, nic speciálního. Že by mi to nutilo nějaký extra prémiový feel, co jsem už zažil u jiné klávesnice, tak to tak zase není. Návod byl zase velmi vtipný. A tady máme ještě něco vevnitř. Kabel a tool na vyndávání keycapu. A spoustu náhradních kláves, aby jsme si mohli zabarvit naší klávesnici, jak chceme. Takže, tak samozřejmě tady ten plastový kryt na přikrývání proti prachu teoreticky, podle mě je to spíš ochranný, protože potom už nikdy u předchozí klávesnice jsem to použil asi tak 5krát a pak už nikdy. Tak, další obal. OK. První dojem z té klávesnice. Teď někdo možná jako nepochopí dobře a nemyslím to úplně zle, ale zároveň mě to prostě ten první dojem neudělalo nějaký peckovej. Ten první dojem totiž je jako klávesnice z roku 98, co byly. Možná je to tou jako bílou šedou barvou, která byla velmi standardní u těch starých klávesnic. Byla bílá, potom zežloutla. Nevím, ale nějakou prémiovost a to tak tam necítím na první pohled, ale možná se mýlím. Tady tlačítko on-off, to je všechno. To znamená žádný hardwareový
tlačítko na jakýkoliv, já nevím, připojování více zařízení nebo něco podobného. Zvuk. Tady pro porovnání moje předchozí klávesnice, právě nízkoprofilová Keychron. Jo, ta je brutálně tichá. Tím, jak je nízkoprofilová. Tohle samozřejmě... Ale jako není to nepříjemný, ale je to fakt jak u nějaký starý klávesnice, jo. Je to zajímavé. Chybí tady úplně i F-ková řada. Oproti třeba mému Keychronu. Samozřejmě ta klávesnice je poměrně tlustá, na mechaniky standardně asi, ale když se podíváte na tu moji Keychronku, je to o něčem jiném trošku. Nevím, jestli to rozložení kláves není trošku, úplně dobře se mi na tom nedrží ruka, ale uvidíme. K klávesnici samozřejmě kabel, takový obyčejný, všude logo toho AK, ale ten kabel působí naprosto obyčejně, zase u toho Keychronu, tam byl mnohem lepší kabel, nevím, nejsem z toho nějaký odvařený. Vyndavač keycapu, asi OK. Já možná některé ty věci nebudu schopnej... Co mám dělat s tím enterem? Co s tím enterem jako zamýšleli? kam ho mám dát? Však to nefunguje. Zkusíme jiný enter. Modrý enter. Co ještě si tam dáme? Dáme si něco fialového. Insert. Insert tady taky není. Se jako můžu tam dát insert asi. Šipky. Můžu si dát fialové šipky. Nebo tady to ako tlačítko, nebo insert, který vlastně nikam nepasuje. Nevím, dám si tady třeba ako místo FN. Třeba. Ale nejsem člověk, který by tohle úplně nějak asi... Jej. To je to sample, to je nějaký vyšší. No, OK. Ještě by mě zajímalo... Jo. Takže návod celý v čínštině, takže k ničemu. No na tuhle klávesnici musím přiznat, jsem se velmi těšil. Byl jsem fakt zvědavý. Uvidíme při používání samozřejmě. Nejsou tady nastavitelné nožičky, takže ta klávesnice je v jedné poloze, nemůžete s ní nic udělat. Ani jako odjímatelný, magnetický, nic. Je tady on-off, pecka. Je tu kabel, nejsou tu žádné drážky, ten kabel bude tady čistě nalevo a tak to prostě bude. A není tady nic na osvětlení, manuální nějaký tlačítko, není tady žádný manuální tlačítko na třeba vybírání zdrojů, pokud by to šlo na více zařízení připojit. Není tady nic a z návodu to úplně nevyčtu. Takže už ten první pohled na tu klávesnici, která fakt vypadá jako Microsoftí klávesnice z roku 1998, mě neodpálila. A potom, co jsem zjistil, že ta klávesnice je jako velmi jednoduchá a není k tomu ani anglický návod, musím přiznat, že zatím jsem zklamaný. Spíše zklamaný. Pojďme radši dál. Pojďme na to hlavní. Pojďme na to, na co tady čekám takovou dobu, 2 měsíce skoro. iPhone 15 Pro Black Titanium. Neměl ten iPhone být bez folií? Neměli to zbavovat folií Apple?
Yes. Ale na ten telefon jsem se fakt těšil. Já sice mám 13, takže ten upgrade u mě nebyl tak nutný, ale ten tvar, ten materiál, ta velikost, ta váha, to je prostě něco novýho. Jo, samozřejmě kabel, ten působí dobře, ten platený, takže asi v pohodě. Samolepka, jedna, bílá. Asi nepotřebuji nikam lepit bílou samolepku, ale díky Apple vydáváš na SIM kartu, klasika. Takže to je ten telefon. Ty hrany jsou skvělý. Ty zakulacený hrany mě fakt baví. Nevím, jestli do mojí malinký ručičky jsem ten telefon drží vlastně dobře. Nevím, jestli ty hrany mi nepomáhaly ten telefon udržet tím jako malou ruku. Ale prostě ten telefon opravdu působí prémiově. To je prostě pecka. Tady porovnání pocitový s mojí 13 je skoro stejně velký. To je skoro stejný a váhově je tam rozdíl, ale ne tak brutální oproti 14. Ještě to zapnu. Yes, to vypadá opravdu dobře. Ten displej vypadá skvěle. Jo, mně se to líbí, mně se to moc líbí. Jsem se neměl pouštět do toho nastavování, ale jo, mně se ten telefon opravdu líbí. Těším se, co s ním zažiju, těším se, jak bude fotit, těším se, jak bude natáčet. Myslím si, že to bude naprostá pecka. Já mám k tomu tady ještě to sklo, to teďka lepit nebudu. To si potom nalepím. A mám to tady k tomu ještě kryt. Ten už jsem teda rozdělal, protože ten mi tady 2 měsíce ležel, takže jsem se na něj podíval. Je to teda ten silikonový kryt. Originální a je to takováhle, už ani nevím, jak se ta barva jmenuje. Tuším nějaká hlína nebo něco takového. Jíl možná, jestli to není jíl. Já kryty obecně moc nenosím, mě ten telefon potom není příjemný do ruky a v tomhle případě to bude stejně. Já ho samozřejmě v tom krytu budu nosit, protože oproti telefonu za 20 000 nebo i mnohem levnějším, který jsem měl předtím, tak telefon za 33 000 nebo kolik jsem do něj dal, protože už se to ani nepamatuju, jak je to dávno. Budu se bát bez krytu, nicméně ten telefon je v krytu velký, mě to prostě nevyhovuje, pokud někdo ví, co za kryt bych na to musel mít, aby mi to sakra v té mojí malé ruce drželo dobře, dejte mi vědět. Ale mě to v tom krytu nevyhovuje. Já to stejně časem budu nosit bez krytu, je mi to úplně jasný, znám se. Takže jo. Tohle je iPhone 15 Pro, úplně první pohled. Jsou luxusní ty hrany zaoblený, to je pecka. Je luxusní, jak je to lehčí. Je luxusní, jak je to menší. A ta barva samozřejmě... Počkejte. Tak to je hodně jiná barva. To je zase jiná barva, ale vem to čert, ve výsledku je to podobný. Asi. A jenom co bych ještě chtěl ukázat, a to si sundám tady druhou kameru. iPhone 14. Na první pohled velikostně vlastně dost podobnej, váhově. Je to trošku znát, je to pár gramů. Ty hrany jsou hodně znát. Ale vlastně nevím, jestli ten hranatej se mi v té ruce nedrží líp. To je velký rozdíl. Ta váha. Myslel jsem si, že to bude možná i větší rozdíl, ale možná je to o tom, že po chvíli nošení to poznám líp, než když si je vezmu jenom jakoby na chvíli vedle sebe. Mnohem menší ten noč na té 15, to je hustý. Nebo ten Dynamic Island. A na tom 14 se mi naprosto nelíbily ty lesklý hrany, to mi přijde hrozný. Tady je to prostě fixnutý, opravený, je to pecka. Ten telefon je rozhodně hezčí, to 15 Pročko bude prostě o něco výkonnější, o něco lepší, o něco líp fotit. Nebude to žádný jako o moc, ale o něco lepší. A to z jakého je to materiálu,
že to dokáže být lehčí, že to dokáže mít zaoblený hrany, že to dokáže být lehce menší, i když to jako úplně nevypadá. No, to je jako zanedbatelný rozdíl, to prostě vypadá jako stejně velký telefony. Možná užší. Tak, jsem z toho opravdu jakoby nadšenej. Těším se na to. Tak, závěrečný shrnutí, první dojmy. Tenhle stojánek za mě první dojem horší. Spíše zklamání. Ta velikost by mohla prostě jít zredukovat víc, tak aby se do toho vešly ultrabooky lehký, úzký. I když třeba to na to není úplně dělaný, je to třeba na nějaký větší stanice pracovní, ale prostě já jsem si to koupil za účelem si tam dát pracovní notebook a svůj Air a prostě mít je na obrazovkách a normálně s ním pracovat. Takhle se mi tam bude kývat, s něčím to podložím, ale proč to musí být? Taková blbost. Ta hrana si myslím, že je vyloženě nebezpečná pro ty stroje, ale uvidíme. USB-C hub. Tady si můžete udělat obrázek o tom, jaký to má ty konektory, zpracování v pohodě, ale jaký bude používání, jak se mi bude líbit ho používat a jak ho budu hodně používat, to se uvidí a prostě to nemůže vůbec hodnotit v tuhle chvíli, takže no za mě v pohodě, spíše kladně hodnotím. Klávesnice, jako první dojem mě vůbec nezaujal, já jsem měl velké očekávání možná, ale na tu klávesnici jsem se fakt těšil a já teď vlastně ani nevím, jak ji připojit, jak ji ovládat, musím si hledat teďka návod na internetu, takové zbytečnosti, není tu nic manuálního, žádný manuální tlačítko, který by mi jasně dávalo najevo, co mám dělat, nejsou tu žádné možnosti, jak si nastavit nožičky, kam si dát kabel, v případě, že ho budu potřebovat, jako ta klávesnice velmi strohá, ale jako nestála zase tak málo, jako taky stála kolem, já nevím, 2000, jo, jasně, že jsou mnohem dražší mechanické klávesnice, ale jako jsou to 2000 a ta klávesnice nepřináší vlastně nic, co by mě na první dobrou zaujalo a ty barvy, jak se tváří na internetu, tak jako v pohodě, tak naživo je to fakt jak z 90. Není to prostě super. Je to fakt jak z 98. Opravdu to působí jak ty původní, úplně jako dneska už prostě neexistující klávesnice. Nevím. Zatím jsem spíše zklamaný, takže spíše nespokojený na první dojem. Oproti tomu iPhone, ten kryt je podle mě za ty prachy, co iPhone ty kryty dělá. Klouže se to ten materiál očividně. Je to prostě docela tlustý. Stojí to, já nevím, 1500 nebo kolik, prostě spoustu peněz a ve výsledku ho stejně nechci nosit. Je to jenom protože, aby mi náhodou nespadnul, ale já to nechci, prostě není to hezký, není to praktický, nelíbí se mi to. Hvězda večera, ale iPhone. Jsem vlastně zase rád znovu, že tady je, protože já už jsem byl docela naštvaný po těch 2 měsících čekání, už jsem vlastně zapomněl jako na co se těšit. Zapomněl jsem tu náladu, to potěšení z toho, že jsem si to rozhodl koupit a co mi to přinese. Byl jsem už prostě tak jak odevzdaný a bylo mi to jedno. Ale ten první pohled mě znovu utodil v tom, jak ten telefon je prostě hezký. Já samozřejmě Apple to umí u všech svých přístrojů v podstatě, ale jo, tady to prostě funguje. Rozhodně, kdybych si otevřel teďka právě třeba tu 14 Pročko, to by mi tak prostě neodpálilo. Tohle funguje, ten první pohled je skvělej a já se těším na to používání toho telefonu. Myslím si, že to bude super. Nicméně tohle byl opravdu jenom první pohled. Mě teďka čeká spoustu testování a pořád jsem velmi zvědavej. Hlavně na tu klávesnici a na ten mobil. Jsem pořád zvědavej, jaký to bude. Pokud to nějaký blázen dokoukal až sem, tak moc díky za sledování a doufám, že se ještě uvidíme příště.